Takže tam se pořadí opravdu hodně zamíchalo. Dámy a pánové, jak to je neskutečný. Takže Dale Henry právě teď byl do finiše. A 206. Pietro Gutierrez. Takže to máme první a druhý místo. Tak to je neskutečný. Tady je druhé místo.
projížděl do posledního kola jako první. Nakonec je z toho stříbro 205 Matěj Dobrník. Tak my jsme tam nachytli rozhodčí 269. To znamená, že Gutierrez vyhrál, Matěj je na druhém místě a třetí pozice pro Kuba Šírla. Kuba, díky. Matěj Dobrník na druhém místě, Kuba Šírla třetí a vychutnejme si Šturhaj Jezitým tým. 221, ano, Lukáš Eličkner. 204. 27 závodnic, elitních závodnic. Štrabak, český pohár, hosí to v olympijském kleskáři. Zatím nevidím žádný kolas, což je dobrý parátor. A vypadá to bez závrhu. Všechno, 21 juniorek je právě teďka na startu a vy můžete fandit tamhle, vidím na tom výpalu manaže, nějakou kolizi? Aj, něco drobného, snad jen drobného se sebou. Vypadá to, že všechno v pohodě. 2 Kasia, hop. Już masz trzecią tutaj, drugą, hop, hop. Číslo 506, Tereza Korunická, Akademia Petra Sagana. Tak a mezi tím se dala první karetka. Gratulujeme. Tak mezi tím nám ještě dala Jana Desařová, Klára Wernerová a Zuzana Šafářová. Takže mezi karetkami máme 2 místa a tady je bod obrnout, které získává Matilda Ščečická, Čepišová a Nestra Sokolové tež bude zapsána v klasifikaci dnešního závodu jako štovítězka kategorie junior Magda Vyšeňová.
což znamená druhá pozice a gratulace. 705 Radka Polochová, stříbrná v kategorii juniorek. A já to dořeknu, třetí místo a bronzová Monika Kučerová. Monika, musí vás vyslyšet, protože toto je vítězka. A není to nikdo jiný než Jitka Štánicová, která od začátku až do konce vedla tento závod s nestručným nástupem. Výborně, Jitka Štánicová, 1 hodina 18 vteřin a 3 setiny. Výherce elitní kategorie žen. Je to hodina 18 minut. Ale dobrý, v pohodě. Utíkáme vyspovídat, než nás předběhne Česká televize. Já si sem spíš Jitku stáhnu, ona se určitě musí vyrýchat, protože tady máme druhou závodnici a třetí závodnici, tak aby jsme neprobásili, dámy a pánové, Kateřina Vyškovičová. Pojďte taky zatleskat, to je stříbrná finalistka. Polská závodnice, která bere druhé místo v kategorii žen. Se zpožděním 36 vteřin. Takže ta ztráta v podstatě zůstala. Ztráta v podstatě zůstala a od prvního kola se samozřejmě ta ztráta hodně zkrátila. Tuším, že skoro až na polovinu. No a jen co se nám zaplní stupně vítězů. Máme vítězku, máme stříbrnou a budeme mít i bronzovou. Tak, Poliana, Círa, Hrvenka, Anet Tráva, členka N1 BMC týmu, startovní číslo 103. A váš potlesk vyprovází do cíle bronzové medaile druhého kola české poháru Karla Štěpánová. Výborně, taky gratulujeme Karle. Až se potom Jitka Štánicová vydýchá, tak já bych si